Tak čau to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého dílu naší Skyblock série a co v tomto díle budeme dělat, to nám poví Zekir, že ten už má větší zkušenosti s tím Skyblockem. Tak dneska nevím, co jsme si to mohli trošku rozšířit, si myslím, ale musíme pořád tím nám zrastu tě stromy. Jo, jinak pokud zase všechno dopadne tak v pořádku, tak zase vpravo nahoře v rohu budete mít Zekiru v pohled, rozhodl se, že tady bude natáčet, že tady to jako na jedno z mála příkladů nelaguje, že? No. Kolik máš teďka FPSek? Tak teda mám okolo těch 30, protože nahrávám na 30. To bylo, co jsi tam zase napsal toho chatu. No to tak volá, je to tak volá. Například, když dáš... Tak? To prdele, jen písať. No a tam to jsem, tak volá, co tam je vědět toho. No to je jedno. Tak jo, že já si pouštím F5-ku, pouštím stopky, jinak dneska máme 6. února, 4 hodiny odpoledne a před chvilkou jsme dotočili ten let's build, kde jsme stavili ty koleje, aby jsme měli ty technické problémy a au, nejde tu jiné. Počkej, si to vyzkouším. Počkej. OK. Taky nabitnu mikrofon. A mě asi furt slyší. Slyšíš mě, ne? Ano. Já slyší. Čili... Tak jo, tam nemáme skoro nic. My nemáme zhola nic. To je dobrý. Potřebujeme šutry na rozšíření. Na šutry potřebujeme krumpáč, na krumpáč potřebujeme dřevo. A ty stromky furt nechtějí růst. Vyrost. Vstávejte semínka, holala. Bude z vás ty stromečka. Čup, prost. Čemu se asi směješ? Nic, mám tu kamer. Je. To tam budeme dělat. My nemáme lauter nic, máme jeden kýbl, línu a dvě dřevěný uhlí. Potřebujeme dřevo. My potřebujeme hodně dřevo. Jasně. Potřebujeme dřevo. My jsme mohli aspoň podkopat tamhle to. Já zkusím otevřít tu truhlu tady. Já bych sam to radši nerobil. Nebo se to posereš, jak jsme to zkoušeli. To jsme zkoušeli. Je, už vyrost první strom, paráda. Vyrost se první strom. Tak běž. Paráda. A on getting wood získal do pět. Já si to zkoušel i v tom kreativě. Ten skyblock, na tom se rozpadlo. No. Co se rozpadlo? Hlavně ten spawn byl nastavený úplně šíleně. Tak já jsem se vždycky jistně zabil, jak jsem se spawnoval někde úplně mimo. No. No. Nevím jak tebe, ale mě docela... A první sapling mám. Máš? Ale mě jeden spadl. Mám ho. Mám druhý, kde je tady? Aha, třetí? Yes, mám jeden. Bys ho skočil za ním. Tři máme. Máš jeden, jo? Je, yeah, sorry. Dvoje. Sorry. Seš debilný. Aha, další. Čtyři, já jsem chtěl hitnout ty listy, prosím, jak jsou uklidní. Ale mám čtyři bacha, jo? Já je uklidním do čestky. Hlavně. A počkej, někdo přišel, jak já jdu otevřít, jo? Co je? Nic. Co to bylo? Hej, uklidni se. Dobrý, mám krompáč, tu rob krompáč, tu máš. Okej. To surové drevo nechaj. Jasně, to uklidím do čestky. To mám i na charkoal, čakarakakou. Tak jo,
Či... Kopíruješ menta. Teraz tam takto napíše. Tak jo. Vidíme tohle, tohle. Mám tři kamery kumpáč, chceš ho? Vyní ti ho dám. Ne. Máš ho? Prosím tě, já jsem to viděl. Tento krompáč zničí až na nula. Když už to prostě raz kopněš a se to zničí a ho spojíme v peči. Peci potom. OK. Chudá krompáč, že se nestydíš. Už já jsem polka toho ani vypadal do hlavy. Tak já tě usledovat. Já už nehejtuj mě, nebo tě hejtnu taky. To nejde ani. Jsou asi nějaký lagy. Víš, já mám plno. Au. No já tě třeba nemůžu jít, no to občas to malinko lagy. Tak. A vyrost další strom, tak já jdu mezi tím pokácet. Klasický začátky. To je trošku škoda. A to tady potom ještě nějaký ostrovy, kromě tamhle, kromě toho našeho a toho písečného tamhle vzadu. Tak tam je právě obsidian. To si robíš portál, máš ještě nether. Potom ostrov a tam, je, tam jsou melony a ještě něco. Už se dají nějak získat diamanty, protože jsem raz hrál Skybox do vzduchu a jsem mám prostě 200 levelů farmených. Tak paráda, mám 5 saplinků, čo jeden zasadím a mám dokonce jedno apko. Mohli bychom někdy i hardcore zkusit. Když se ti chce zakládat další server, ahoj, prosím. No, no, když potom někdy časem. Takže se tě chci někdy založit. Já už pochybuju, že se někdy podaří, aby se ho já měl server a ty se na něj mohl připojit. No i když, mně se to stává ještě. Křup. Jo, tak to spalo. A tu máme to tam, to si zaberieme. Zabrujeme hop. A jo, fakt byla. A ideme tam, pod so mnou. OK, jsem za tebou. Vodu. Ty už tam máš ísť. Máme nějakou vodu? Zaberiem spať, jo. A jo, vlastně my máme ten... Že nespadnem. Nečituj. Hej, ty máš to říkat. Vzpomeň si na parkour skruty a ty tvoje lidi. Dneska jsem na to video znova koukal. Jak jsem pokládal ty lidi, jo? Tak, tak, jo, tak vzpomeň. No pohodně jsem na to koukal. Počkej. Tak tam polož. No, potřebujeme tady dolů pod to, tak to polož jsem tady na ten okraj. Jo, to je. To je kobustou. Teď už říkal jen taky. Ježiš, má ještě svítní. Máš nás si... Ne! Máš nás jediný kýbl. Já mluvím a, ne, a nedávám bacha. Tak. Ježiš, prostě tady, kde mě tam napuští? Já se tady bojím a tím dnem. Pojď, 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 pojď. Kde mám jsou samozřejmě? Daj mi kobol a toto si zober ty. Počkej. A vodu? Že to a... Neboj, já se docela bojím. Chceš ten krupáč kamenej? Ne. Daj mi kobol. A? No. Máš ho? To. Já se vracím zpátky s vodou a krumpáčem. Když tak potom přijdu zase. Mám ještě něco přijít, když už tady budou čestky? Ne. Ale tak to... Paráda. Máme to zálohovaný.
A je to i už jste ty dva proudy tam dole. Chyba pošlu jeden screen. Tak. Tak, a je to. A teraz taky... můžeme zničit. Bacha, je dobrý. Tak tu si spadlej. To si nikdy nevšimně, je to na... Aha, ale je tu jeden. Dobře, no. A čestka? 10 obsidiánů, melon, melonový servínka. To je pumpkin. Aha, máme pumpkin, ten jeden nevadí. Jo. Bere mi ten písek? Aha, jasně. Já vezmu čestku. Maši? Uh-huh. A já beru ještě písek, když tak. Bacha, tě nepodkopeš. Já jsem se teraz tak bugol. Jo, já to teďka mám zase hitnu, jak se tam seknu. Když se tam postavíš na místě, kde já kopu. To já za to nemohu. Dobrý, máš ho. Tak já se vracím. Máme písaček, máme písaček. Jo. Já mám 5, kolik máš ty? 21. Já jsem to vyčerpoval. No. Uděláme double chestu, ne? No tak klidně, zatím tam je to. Mohli bychom to ale přesunout. Tak já ji udělám double chestu. Ne, ještě. Já to zvětším a to přesunu. Si tu postavím nějaký domček s cobblestone. Ok. A jak vlastně potom zapálíme ten portál, když nemáme štěrk ani železo? Uvidíš, přes dřevo. Aj, fuj, který vůl tady nechal tu díru. Ale však tam je portina, chápam, že to je pro urobené. Čili, mám ještě nějaký šuter a jdu ještě nakopat nějaký šuter. Tak kopaj. Vezmu si kamenej kupač, s ním to pojede samo. S diamantovým spod, za breaking, kde se to pojede samo. Mám 6, nevím, jestli ti to nějak pomůže. Kopaj, 9. Mám jeden zatím. Zadýchnuť. Kde si to zatím? Zbíráš je? Nebo padaj do lávy? Já někde zbírám. Počkej, topíš se. Tam jedou. No, tak bacha, ať se neutopíš. Dobře. Počkej, ještě ti dám ty svoje. Hotovo. No co, i to se počítá. I ten jeden cobblestone nám může změnit celý život na tom pustým ostrovu. Hej, toho hodím dole. To si zkusíš, u něm však i to je bohatství. No tak pohno, normálnou světině. Já jsem raz nasurivala malo plné asi 26 kobu. Tu máš kup si něco na sebe. Dobre, ja všetko teraz z tej čestky vyberiem. OK. A ty to tam nedávaj naspäť. Ja mám 5 šutrú. Hajzo. Tak. Tu máš daj to do tej čestky. Nio. Do prdele. Nech vyhazovať. Týka mal asi nejaký lak, že? Bolo trvalo a pak z toho najednou vyhodil moc. Tak, paráda. Všechno? Já teraz berem tu čestku. Já skočím pro krumpáč a vezmu pec. A já zoberem crafting zatím. Stoj tam ještě tak dole, kdyby ten krumpáč z té pece vypadl, tak když tak máme čím topit. Já ho vyberiem. Dobre. Ale říkal jsem, že tam stojíš dole pro jistotu.
Paráda. Jaké to je pěkné. Žádný z dalších strom zatím nevyrost. Vyhraj si se mnou. Co je? Co? No, tak mě otrhu. Co máme dělat tady s tím? To už tady nepotřebuje, co? Co? Trávu už máme, čili tady to můžu smazat. No, iba toto je jeden blok. To je ani jeden blok. Tam pod tím není voda. Yes. A dalších 39. Můžem pokojně umřít. Ty jsi s ním spadl dolů? Ne. Ty má, já padám za tebou, to snad ne. Au, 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 umřel jsem. Hej, hej, táhni. Já dělám ikvin. Hej, ten má taky štěstí. Lidi, vidíte ho, jaký máš... Jež bacha, já se zničil sapling. Bacha, bacha, bacha. Já ho nemůžu sebrat, on je lak, teďka byl lak. Teď mě dlouho trvalo, než jsem ho sebral. Hej, ten má taky štígro. Pojď, fajty, fajty. Kolik mám nahráno? 15 minut. Tenhle díl může být takový trošku kratší. Pamatuješ, jak jsem tě tady posledně zabil, když jsi měl peaceful? Jaký jsem dobrý? To jo, jenom, že já jsem tě zabil normálně. Je, on padá. Tak ale radši od kraje. Au, au. Au, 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 au. Jak možná běháš, když víš, že tě tam tě ještě lehčí schodit než normálně. A hitnul jsem tě na poslední chvíli, bys byl o blok dál, tak jsem tě už nehit. Time set. Už běžím. Běžím. Já bych to se schodili oba dva. A, jsem mrtvý. Zeky taky. Au. Hej, teďka jsem neměl už luku na myši, tak... Na to tě schodím. Hej. Hej, jako se mi daří tě schazovat. No, lebo se nebráním, teda se budem bránit. No. Tu máš. To si, já jsem nějaký nemohl najít vůbec. Byl nějaký lák asi. Byl neviditelný úplně. Nezběhal okolo těba. Lák máš, jako vidím. Lát.
nějak spadlo, počkej. No tak těba se spadl internet, objel jsem to vždy. Asi jo. A natáčíš pořád? Mhm. Tak počkej, tak. Vyrásl další strom. Tak jo lidi, já jsem zpátky, už se to povedlo připojit, spadnul mě internet, ale už je to dobrý. Jde si teďka, počkej. Vyrostl nám další strom, tak já zatím zkusím pokácet. Já jsem tam napísal vtedy toto. Jo. Já to budem na té listy brát z hora. OK. Už mám dvě tě sapingy. Tak další čtyři dřeva máme do sbírky. A ti pomoct s těma listama. Já ti dám do sbírky. Když tak potom dám ten tvůj pohled jako hlavní, jo? Nein. Spadnu? Sakra. Já hovorím nein na ten pohled. Tak. Tam není čistka. Taky jsem tam šel s tím dřevem. Au, a jsem skončil v sadě. Aha, ne. A wagi. Já ten když takový pohled dám jako hlavní a já když tak budu mít vedlejší. Teraz? Proto to bude jednodušší potom. Vy to budeš mít jako jedno video potom, ne? A tam budu mít dvě, čili to by bylo potom zbytečně moc stříhání, to tady bych musel rozdělovat, pak součit zase zvuk, video. Nebo moc složitý, to ne. Ej. Ne, ty má taky štěstí. Umři, ty kdyby tam nebyly ty čistky, tak seš už mrtvej. Jo. Hej, ale mě zůstaly poslední 2,5 srdíčka, ty to bylo fakt těsný. To je walker. Mega Zekir fell out of the wall. Teraz bude goro. Myslíš? Dneska se nějak daří, dneska naštěstí. Tak kromě těch kolejí vec buildů, což je tam pěkně naštvalo, to jsem se dělal od začátku dobře. Tak ti třeba. No. Švajde. Počkej. Okay. Jo, jsi to zničil zase. Počkej. A já jsem taky čekal. No. Tak už umrý. Já nemůžu, já mám ještě skoro plný. Jako minule mám skoro plný, já jsem tě nezabil. Hej, já už mám málo. Já už volá. Slyšíš mě? Hej. Tak teďka to asi spadlo zase tobě, co? Tak bylo to potom disconnectu, ale... Jo, ale furt natáčíš, jo? Mhm. Tak jo. A mě to již tak prostě mě nepřerušuj, jo? Protože jak to by to bylo ještě těžší. Okay. To stříhání. Takže máme nahráno 21 minut teďka. Au. Běhaj. Neutečeš mě. Souboj na lávce, to je možná ještě lepší než na tom širokým. A já spadnu. Vidě. A já radši běžím zpátky na to široký. Mě se respawne. Běž. Yes! Ne, kousek. Ach jo. Kurá jsem tam do běho. Respawn, ne? Bez. A já taky na to neutočím, když se hnedka respawnej. Ne, počkej, já jsem zničil sapling. Zničil. Já vím. To je svině. Yes! A už zmudel zase. To dneska se mi fakt nějak dáš. Tak co jaký to je furt padat? Nepříjemný, co? Dobrdo. Skáčeš na tu lávku, když víš, že tě je tak nejlepší úplně schodit. Lebo tam pojď za mnou a tě tam těž lehko schodím. Dobře, já nejsem takový, aby jsem tam chodil. Akorát jednou se ti zatím povedlo mě schodit. Dvakrát jsem umřel, jednou, že jsi schodil, po druhý, že jsi umlátil. A ty už jsi umřel tolikrát. No a? Já to mám natočený. A ty taky.
Takže se nedělej machra. Ale uklidni se, prosím tě. Rozčiluj se. V plítku, ne? To je takový přátelský fight. Počkej. Pozdě. No, uvák se mnou. To je lamerské, tak to... Já dělám mama. Tak řek to moc pozdě, už si totiž letěl v tu chvíli. Hej, tak ma nechal. Ježiš, já se spadl za tebou. Mě nefungoval shift. Nefungoval shift. Smutné. Ale fakt, já jsem udržel, já jsem furt šel. Tak spadl. Au. Hej. Počkej, já to mi taky zautočím, až budeš na respawn. A vidím tě, jak utíkáš po lávce, počkej. No počkej, však já už jdu. Už běžím. Ne. Ježišmarja, to je lama, já jdu radši zpátky, než se schodí. To seklo. Pojď. Aj. Výborně. Už jsi umřel? Já víc umřel. Ti dám čekat na spawnu, kde seš? Halo, tak kdy slyšíš? Slyšíš? Já už mi zase to zase spadlo. Já jsem čekal. Hej, ty bocha, sapik. Nej. Proč se utíkáš na lávku, když vidíš, tam se to vždycky prohrál? Hej, zase jsme se shodili oba dva. Já jsem umřel první. Já jsem ve vodě. Útok! Hej, ne! Hej, jsi měl výhodu. Počkej. Bíde, jestli zase budeš čekat u spawnu. Kde seš? On zase někam zdrhnul, ne? Já už asi vím, kde je. Tady. Mě to bylo hned jasný, jak jsem tě neviděl nikde utíkat. Po lávce. Spadni. Na tom skyblocku je výhoda. Bacha, saprink, bacha. Vrať ho tam. Ježišmarja, já jsem ti říkal, vrať ho tam. Ještě, že máme zásobu, já jdu pro další. Já mu ještě říkám, vrať ho tam. Ne, on si furt musí začínat. Bacha, počkej, já mám saprink. Dobrý. Tak jsme přišli o saprink, no. Já tě mám cheater. A teď říkám, vrať tam ten saprink. Ne, ty jsi to mě furt musel šít, tak ten tě musel opatit. A mě nenapadlo, že spadneš tak rychle. Jedna, dvě, zekir, ne, zekir teďka umře. Jo, pojď. Hej, ale já jsem tě nemohl hitnout. Umřeš. Už umíráš a já se vracím zpátky. Pěš. Ale než se respawne, sakra. Pozdě, běž. Hej, má se ti zase hitnu. A to byla taková hezká smrt pro tebe. Já jsem se nechal na ty lásce vždycky zabíje, protože pak se někde stihnu doběhnout zpátky. Když se tady ten zase respawne, že? Sekir. Nein, ich bin. Spadni. Tak. Jaj, zase to vyhrál. Jak mě začínáš štěstí opouštět, sakra. Já jsem skočil tak, za tebou. Ježišmarja, tak jo? To se na chvilku počkám na tebe. Tak pojď, já jsem na lávce. Jasné. Řekl jsem, že jsem na lávce, ale neřekl jsem na jaký. Ty jsi taky na mě párkrát čekal na spawnu, tak toho ne. Raz. Dvakrát. No. A ty jsi tam mě čekal aspoň pětka takhle. Tak ty už jsi tam čekal dostkrát. Zekirde. Kde pak jsem? Myslíš si, že tě nevidím? Tak proč nebežíš? Lebo tě nevidím, akože, hej, dobré. A, ty vole. Spadl jsi? Ne. Ne? Nespadl jsem. Počkej. Už by stačilo, jsem povedal. Ne. Stačilo, ty jsi to zrovna vyhrál. Ty tady to snad nazvu Fight the Juice, víš.
Au, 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 au. No, veď už spadní. A držím se, držím se. Ne, a držel jsem se díl než ty. No, bo jsem stal daleko. Já tím, že jsi stal daleko. Stal jsi na tom svém bloku, co já. Na té trávě. No, a jsem tě dokonce i přehrál, takže... A dělám, že jsi stál daleko. Spadni, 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 spadni! Ne, ne, kousek! Pryč, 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 pryč od toho kraje. Ne. Kde jsi? Aha, jsi spadl. Aspoň jsem ještě změnil tady to před smrtí. Před smrtí jsem ještě změnil chod času. Zajímavá teorie. No a není to snad pravda? Posunul jsem čas na krásnou nulu. Počkej. Jasně, ale tam jdu vrátit. Ne, tak ty tam jdeš. Tak tam vrát. Takže tam. Au. Hej, zase jsi začítila, ty koukáš na saplinka, stejně mě hitneš. Počkej, Vagy, dobrý. No, nevymlouvej se. Tak to uvidíš na videu. Hej, ty ma zabiješ. Nein. Jak smlouvou umří, prosím tě na peaceful, už po druhý. Tak, teď ti oplatím ten spawn, počkej. Čekaj k něm. Počkej, čekaj k něm a potom se nespawním. Ne, tak dobrý, já už nejsem u spawnu, jsem u čestky teďka. Vidíš, jsem u čestky. Hej, já jsem ho nemohl hitnout, to je šmeď. Počkej, time. Tak řekni, až budeme moc, můžem? Počkej, jak se píše di, fi, cu, ty, ne? Jedna. Easy, jo. No tak počkej. Pojď. Počkej, sněží. Já to vypněm. A já jsem si stihl ještě udělat screen. Teda se bude lepší. Se zabít. No tak pojď. A ono bude ubývat jedlo. Nein, ich bin quick malische rifle fucking. Hej, a mě zůstalo poslední srdíčko. Tak to ti soberiem. Ale to už asi první. Ej, ne, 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 to jsme si neujednali u spawnu. Počkej. Bacha, sapink, sapink, já tam jdu. Mám ho? Hop, je tam. Ježišmarja, to lama, ještě řekni, že si spadnu. Spadl. Nespadl. A spadl. Tak ho tam vrať. Sněžia se pojíngi. Jedna, dvě, zekir, ne, zekir, teďka umře. Tak pojď, můžeš ti šlejde. Ty zmetku! Ale dobrý, shodil jsem tě taky. Umřeš, umřeš. A umřel jsi. Já taky. To máme děsně široký tu platformu, to se. To se nedá takhle bojovat. To co se zničil? To není to furt. Já už dal píspu. Hej, taký kousek. To se pak podělal na to celý video, jak to vypadalo z tvýho pohledu. No. Hezky, a vracím se rychle zpátky. No, teď to musím dát. Zavrý. Hezky, dal jsem to, jsem tu, paráda. Vidím zase breč. O, Agi. Hej, ty to měl dát taky mrtě těsně, ani tady kam mrtěla, nevím, jestli třesl obrazovka. Kde je? Spadnu? Hej, já musím pryč. Hej, utíkej, ty šmejde. On už umřel, to ne. Ne, ne. Ne, ne. Ne, ne. Pojď, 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 pojď. Proč jsi umřel? Proč jsi umřel? Počkej. Něco vyzkoušám. OK, já taky. Taky jsem něco zkusil. Já tady zase umřel. Počkej, já chcem něco vyzkoušet. A proč jsi umřel předtím? Já to tady napsal Mega Zekir Dit. Vomeno Kyo Goro
Hej, ty švejde. On mě... Ježišmar. Napíše Kilgoro a sám umře. Počkej, já piju. Počkej, piju pivo. Hej, říkal jsem, že jsem pil pivo. No. Koho to zaujíme? Pravýho trutnovského krakonoše. To koho to zajímá? Třeba mě to zajímá. Kaj si. Jo, tu je. Už tě vidím. Mám tě. Nepomohlo ti to. Já se zabijem sám. Říkal jsi, že se zabiješ sám? Co jsi udělal, že jsi se spavnul? Počkej. Jak was slain by Goro? Když jsem tě schodil dolů, neměl by tam by fell out? Četl jsi to, ne? Tak co jsi tam udělal zase? Ten spáchal zase sebevraždu nebo co? Já jdu zpátky. Ale počkej, vyrostl další strom, tak já jdu pokácet. Nikdy. Tak vás vám skácej ty teda, když mě chceš schodit. Vládě. Hezky, utek jsem. Počkej, někdo přišel. Já jdu zatím otevřít. Tak jsem zpátky. Ok. Spám. Kolik to zatím spadlo? 4, 5. Jeden jsem už zasadil. Jo. Tak. Kde jsi? Tak jo. Tady. Aha, co tě neviděl. To si mohl, počkej, není čtený jeden sněh. Ten tu, nechaj ho. Proč? Uvidíš. Já už vím, co chceš udělat. Lopatičku. Jo, a kouli a to mě schodit. No, dobrý nápad, to mě napadlo. Já jdem pozběrat další. Bez takový kouli zase použije na mě, já už to vidím. Já si robím sněhovou tu, ne sněhovou kůl velkou, ale sněhovou kocku. Pryč. Onem pryč. Já se spadnul sám. Já jsem klíčkoval, nekoukal a spadnul jsem. No nic, tak počkej. Jo? Au. Počkej. Ne. Mám lopatu. Ti sněl tam po hlavě. Já ti mám lopatu, počkej. Hej, ne, to neplatí. Dělermo, nechaj. Jak začne sněžit. Robíme si dom z toho. Ze sněhu. OK. Tak můžu kopat. Hej, ty jsi mi jedno zobral, daj mi. Daj mi ju. Tak já si jdem po ďalšie. Moje. Moje. No, taky nějaký. Já si jdem tu. Tak se jestli někdy můžeš připojit za kameru a můžeš těžit takhle sníh. Protože už mám ten server, já. Šutru máš dost? No, wagi, dobré. Aha, strom. Já vidím, tak já ho zkrátkácím. No, já to nemůžu vyskočit. Borně.
Já už se zakrátil ještě tu korunu, ať jsou nějaký saplingy taky. Tam už vidím jeden. Ale zase lagy. Dobrý. Lagy? Já to mám zatím furt v pohodě. Jaký takový lagy? Serveru nebo hry? Harry. Ne. Oh, nein. Ty jsi spadnul. Já jsi spadnul. No jo. Kolik sněhu sebe toho sněhu? 400. No jako 16 po 6. Jasně. A on nespadl žádný sapling, tak to je problém. Spadl jeden. Jo, máš ho. Měl jsem do čestky. Ty mi hoď ty, kvůli zatím z toho robím bloky. Tak jak moment, to ještě do kopu. Mám takhle něco. Hop, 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 dobrý, já mám taky sapling, koukám. Mám dvě ještě, tak ty si vyhodím do vzduchu a teraz se s nimi trafím, aha. Au. Se strefil? Mhm. That's kill. Teraz si te... To nejde rozobrať. Urobíme si... ...ze sněhu dom? Můžem to zkusit. Takovou výzvu, myslím, že to nikdo nemá ze sněhu. Mhm. Teraz, když to položím, tak... Se to mě z něčeho nepadne, že já, si to, já to budem tu odkládat. Já jde ti koule spadla do škoda. No. Další. Ach jo. Já už je praskal lopata. Ach jo. Dajte nám ty... Nespamuj. Já spamujem trošku jinak. No daj mi to, daj mi kouhle. Počkej, já vyrábím. Jak vyrábíš? Moja práce. Cikán. Tak, a to budeš v rohu. Au. Ještě mě rozbili. Máme 22 bloků. Tak tu dám také věci na dom. Spával jsem ti ten tvůj krumpáč. Nein. Čerko. Tak jo. Urušíme Nagasaki. Končíme to už trošku, teďka máme nahráno už 42 minut zase. No tak můžeme. Tak jo, tak. Tak jo, tak my se s vámi pro dnešek loučíme, děkujeme vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo a zase někdy ahoj. Čus.